Rádi bychom vám přiblížili vzdělávací program o využití videotréninku interakcí v mateřských školkách, který se stal součástí rozsáhlého projektu Informatoria školy mateřské. Kurz byl sestaven ze 4 na sebe navazujících modulů. Ty se konaly v měsíčních odstupech ve 2denních setkáních a s úspěchem ho absolvovalo všech 48 přihlášených účastnic rozdělených do 4 skupin. Podmínkou účasti v programu byla možnost natáčet na videokameru běžné komunikační situace v mateřské škole a přinášet tyto záznamy do skupiny. Všechny učitelky tento úkol pečlivě plnily. Pořizovaly videonahrávky sebe samých v kontaktu s jednotlivým dítětem nebo se skupinou dětí a v prostředí své školky. Bez těchto videozáznamů by náš program neměl smysl a nakonec ani valný význam. Z těchto ukázek je také vytvořen náš dokument. V něm bychom vám rádi přiblížili některé významné prvky kurzu a především báječnou atmosféru, kterou se nám společně podařilo vytvořit a která nás po celou dobu provázela. Metoda videotrénink interakcí je založena na pořizování videozáznamů interakcí mezi dospělou osobou a dítětem. Ty se pořizují v běžných situacích, jako je vyučování, hra, sebeobsluha dítěte, jídlo a podobně. Učitelky v našem programu měly kameru vždy při ruce, aby mohly natáčet úspěšnou interakci, jako je například tato. No, já jsem viděla, že vlastně každé z dětí má možnost komunikovat zvlášť s paní učitelkou. Každý přijde vlastně na řadu postupně. Natočené video pak sami analyzují. To znamená, že vybírají, čili editují na videozáznamu takové momenty, které jsou významné z pohledu vývoje dítěte, například jeho interakce s vrstevníky při hře, nebo momenty, které poukazují na úspěšnou interakci učitelky. Na této úspěšné interakci se pak rozvíjí další kontakt s dítětem nebo se skupinou. Předem připravené ukázky přinášely účastnice na setkání skupiny, kde jsme s nimi dále pracovali. Souhlasíš? No, souhlasím. Pěkná práce. V pedagogické praxi se většinou zaměřujeme na dítě z pohledu toho, jak se učí nebo jak se chová. Videotrénink interakcí nabízí další rovinu, rovinu pozorovatelné interakce. Interakci, chování a učení chápeme jako jeden celek, kde se všechny jeho části vzájemně ovlivňují. Videoanalýza nahrávky nám umožňuje subtilní pohled na interakci mezi dítětem a učitelem. Základem každé interakce je iniciativa a její příjem. Iniciativa dítěte vždy poukazuje na potřebu dítěte. Ta může být vyjádřena verbálně nebo i neverbálně. Učitelka rozpoznává tuto iniciativu a reaguje na ni. Nalaďuje se na dítě. Kvalita těchto reakcí určuje pak kvalitu celé další interakce. Mluvíme o vzájemné regulaci a naladění. Některé interakční prvky na úrovni iniciativa a její příjem můžeme dobře sledovat na zastavených obrázcích.
oční kontakt a jeho nastavení. Dítě ukazuje a matka se připojuje, sleduje. Obě sledují, co dítě dělá. Matka má iniciativu a dítě se připojuje. Tady má dítě výraznou iniciativu a matka sleduje. Matka sleduje s úsměvem, co dítě dělá. Tady dítě promýšlí, matka dává prostor, aby samo něco udělalo. A tady je společné sdílení, radost. Základní stavební kameny úspěšné interakce. Jak jim rozumět? Ve videotréninku interakcí využíváme pro znázornění naší komunikace metaforu pyramidy, tedy stavby, kdy jedna úroveň je základnou a podpěrou úrovně další. Tato pyramida umožňuje chápat komunikaci jako dynamický proces. Jednotlivé úrovně této stavby obsahují určitý počet a hlavně kvalitu prvků, které danou úroveň charakterizují. Mluvíme o prvcích úspěšné interakce. V kontaktu s dítětem je to dospělý, v našem případě pedagog, který proces komunikace podporuje, usměrňuje a vede. Základem úspěšné interakce je věnování pozornosti a naslouchání. Některé děti ale potřebují povzbudit, cítit, že se o ně zajímáme, o to, co dělají, co cítí a co si myslí. Pozitivní přijímání dítěte vede k naladěným interakčním výměnám na úrovni já a ty. Teprve když dítě na této úrovni uspěje, je schopno se aktivně zapojit do skupinových aktivit. Užívá si spolupráce s ostatními dětmi, hry, kooperace. Vrcholem naší pyramidy je usměrňování a vedení, které by ale mělo být naladěné na potřeby a zájem dítěte. Dítě se tak učí novému, překonává svá omezení, je schopné zvládat obtížné situace. Pojďme se společně podívat, jak umění komunikace zvládají naše učitelky. Tak, stavíš, co vyšlo? Auto. Ale tady nevíte. Auto máte. A jaké to bude na auto? Tady máme ty tady budou dveře. Tady máme ty dveře. Co kdybychom postavili moc hvězdný chválej? Jo, Martina. Martinko, já jsem ti nerozumím. Pojď hvězdný chválej, stavuš. Moc hvězdný chválej. Jo. My si taky najdu ten stejný obrázek, aby jsme si ho nalepili jako první. Mhm. Tak. Výborně. Výborně. Tak. Máme maminku. Ano. Můžete si půjčovat lepidlo. Tak. Já budu naposled. Ty chceš naposled? Jo. No. Potřebuješ pomoc, Pavlíčku? Ne. Ne? Zalepu sám. Ano, zalepíme. A potom, jak si moc na ně tračil, tak se mu polámali jeden, dva, tři, čtyři, pět tušek. A ještě tato, to je tak. Já myslím, že Jaránek počítal, ale můžeš to ještě přepočít někoho. 1, 2, 3, 4, 5 Takže spočítal to Jaránek správně? No. Tak. Věž, takže na sebe. Kerisku, taky můžeš stavit. Tak jsme se domluvili. Tak, aby nespadla, měla by být do pravého úhlu. Tak jak to uděláme, aby to bylo do pravého úhlu, aby nespadla? Jak ty kvádry postavíme? Pravý úhel je toto. Toto je pravý úhel. Tak. Tak jak to uděláme, aby nám ta věž nespadla? Když to poskládáme, zkoušit takto, aby nám to nespadlo. Už jsme to jenom tak postavili, takže co musíme udělat?
ty kostky musíme teď padat. Výborně, Nelo. Bezva. Tak, ano. A teď je zase dáme jak? Ano. Tak, dobře, ty vyrovnáváš. Dobře. Dobře. Nováková. Kačka Nováková. Teďka dynamo. No, teď to zkuste vy. Prosím. Jestli se vám to také podaří. Teď no, máte podobiznu. No, zkusíme toto. Ne, to počkej. No, počkej. Tady. No, já jsem měl právě. To bude pan Spejdlovi. A pan Spejdl potřebuje hlavu, aby mohl jít. Tady a to spojíme. Já jsem měla dobrý nápad dát to tady. Babinka. Tam ta babina. Babinka. Kdyby to byla už stará, tak by to byla babizna. To by snad babička. Byla Ježí baba. Ne, počkej. A kdyby to byla už stará Katka, tak by to byla Katefina. Velké Katce se říká Katefina. Jo, už to máme. Já jsem měla pravdu. Dva obraz. To bude stejný. Dva úplně stejné obrázky, měl jsem pravdu. Vy jste to správně vyřešili. To se vám krásně podařilo, já jsem si tak, počkáme, Oskar, jak se bude dívat, ale my ostatní, co už jsme se podívali, tak pokračujeme dál. Takže v tomhle domečku bydlela rybka a koč. Kde bydlíte vy? Já tady v samotička. A v čem bydlíš? V domečku. V čem bydlí Vťa? V domě. Adámek. Panáku. V čem bydlí Elička? Eliko, kde bydlíš? V domečku. Taky v domečku bydlíš. Kdo bydlí? Miličku, kde ty bydlíš? V domečku. V domečku. A je v tom domečku byt? Jo, ano. Je v tom domečku byt ještě, že tam je asi víc bytů. Pro mě bylo velice důležité během vlastně toho studia, že jsem si uvědomila, že některé věci jsme dělali nebo dělám je intuitivně, ale nedokážu si postavit celou tu pyramidu těch jednotlivých fází té úspěšné komunikace tak, jak by měla, že není možné, aby některé ty fáze se vynechaly, protože pak ten závěrečný, ten vrchol, tam k tomu vlastně nedojdeme. Ta stavba se nedostaví a zruší se, spadne nám. Takže my děti vedeme a učíme, že to je vlastně až ta pyramida té komunikace nebo těch kompetencí učitelky, že to jsou věci, které my jsme si vědomí, ale že já jsem si absolutně neuvědomovala, že prioritní je právě navázání toho vztahu, jako to naslouchání, empatie, pozorování toho dítěte, ty iniciativy, buď je přijímám, nebo je vydávám, pak to pojmenovávání, to opakování, to jsou věci, které já jsem se domnívala, že už jako to dítě má zvládnuté nějak do těch 3 let a že mi to do té školky skoro nepatří. A to mě teda hodně zastavilo a hodně mě to přinutilo k tomu, že už nedbám na to, co učím, ale jak to učím, že už mě jako nezajímají ty vědomosti, ale že mě zajímá ten způsob, jak se s těma dětma pracuje. No, tak já jsem vlastně na základě toho kurzu začala používat tu videokameru, protože do té doby jsem opravdu s tím nepracovala. Tak to bylo takové to první, co mě nadchlo. A pak teda následně víc pozorovat ty děti, jako, že opravdu to pomáhá, i když si natočím ten videoklip, že se na to dítě podívám, protože v tom vzdělávacím procesu na to moc času není, když v té
té třídě pracuji se skupinou dětí, tak to bych řekla, že pro mě bylo takovým obohacením, no a na základě toho vlastně víc pozoruju ty děti, snažím se rozkryt ty jejich potřeby a pomoci jim. Tak, pracujeme s tou kamerou, což jsem si dala opravdu za svůj cíl na tento školní rok. A došli jsme tak daleko, že teda určité videoklipy pouštíme rodičům na hovorových hodinách, kterým ukazujeme, jak to dítě pracuje v té třídě, což si myslím, že opravdu i to prestiž té školky jako hodně prestižuje, protože ty rodiče jsou úplně z toho nadšení. Podle návodu, ale podle své vlastní fantazie. Ano. A oni se právě doplňují i s tím Filipkem, i s tím Zdeněčkem. A oni třeba u toho vydrží půl hodiny. A při každé příležitosti, když mají chvíličku prostor, tak se k tomu vrátí a zastaví se. Já velmi doporučuji, protože přestože určitý ostych a nějaké zábrany tam mohou lidé mít, tak ten kurz je postaven na pozitivech, na pokrocích. Tudíž nikdo nezdůrazňuje, co se nedaří, ale to, co se daří. A obrovský je ten vhled vůbec do toho dětského světa, touto cestou. A pohled na ty děti, které tím získají. Takže všem kantorům velmi doporučuji. A netýká se to mateřin, myslím si, že by to měla mít povinně i národka, i druhý stupeň, protože jestli těm dětem chceme něco dávat, taky musíme v prvé řadě rozumět. A tohle je cesta, jak to dělat. Děkuji.